Ahoj, tady je Brundajs, takže Xrotáta. A tady dneska uvidíte bitvu s T-25AT, s americkým TDčkem, jak jsem slíbil. A já z začátku jsem si říkal asi, jsem ani si nevěděl, jestli vlastně to mám uveřejnit, nebo jestli je to zajímavý. Pak jsem si to nějak vyhodnotil, podíval jsem se i na ty statistiky a řekl jsem si, ale vlastně jo, je to docela dobrý, výsledek vlastně dobrý. A ukazuje tu sílu toho tanku. Je to teda taky na topu, nejsem v osmičkách, ale v sedmičkách jsem na topu, takže sedmičky, šestky, já jsem zavolel nahoru. Ten tank má tu nesmírnou výhodu, že on má 10 stupňů deprese a dostal neskutečný buff, takže zatímco všichni žijou, tady už rozdávám rány za 300, 6, to zkrátka bolí, to je, jo, tady mi ho zabili. On má, aktuálně má 140 mm, vidíte, jak už to cinká, jo, 140 mm má na tom vrchním plátu. A ten je ještě hodně nakloněný, takže ta efektivka je okolo 250, případně klidně i víc, jo. A vidíte, za chvilku, co jsem v bitvě, tak už mám skoro 1000 nastříleno. Na cinkáno 560, už mám 1300 a vesele střílím dál. Jo, a opravdu rychle to nabíjí. Jo, je to, za mě je to úplně superový tančík. 10 stupňů deprese. To je bomba. Tady sice vedem, ale ono to nebude úplně tak asi na dlouho, mám pocit. Tady se mi povedla ještě pěkná rána. Tady bohužel byla zakempená KV-1S, tak to jsem dostal bombu. Teď jsem si říkal, kam pojedu, jestli pojedu na ní. Pak jsem nechtěl dostávat z boku, tak jsem se hezky vrátil. Věděl jsem, že mám čas, KV-1S nabíjí rok nebo dva. A plus minus nějaký měsíc, tady krásné hečínko za 420, zkrátka to jsou rány na sedmý týr jako blázen. No a furt vlastně na tom nejsem s hápkama, no už to není žádná sláva, ono jich zase tolik nemá, ale jak jste viděli, 560 na cinkáno, tady jsem mu dal další ránu, tady jsem se měl trošku asi líp, trošku brcasit. Dostal tady další, super, tady tu jednu ránu jsem snesl, no, ale já vím, že nabíjím rychle, no, zkrátka s adrenalínem 5 vteřin na nějakou malinkotou prvnou, to jsem věděl, že ho stihnu zabít. Tady jsem měl jenom strach, že to dostanu do zadku od toho lupuse. Naštěstí jsem se ještě takhle hejbnul, takže jsem cinknul za 340, což by mě asi už dorazilo. Tady se mi povedla pod tím dělem toho mrtvého tanku pěkná rána. No a on tam byl skovaný, já jsem si říkal, no tak já tady chvilku vydržím, on asi nebude chtít moc jezdit, protože já tady spod té věži můžu střílet. A zabil to ATčko, Tiger, nebo tenhle ten toho moc nemá, že jo, ten je na tom prach bídně. Co to je, špic, myslím, nebo něco, teď já to fakt nevidím, jako jsem slepej s brýlema. Ne. To je 43, to byla naše, vlastně kecám. Jo, a co teď? Já jsem si ujel sem, protože tady zkrátka jsou ty kopečky, můžu to být trochu v haldownu. Dávám mu velkou bombu za 321 a ten tygr ho doráží. Jo, takže nakonec se mu vyplatilo s náma jet nahoru na kopec. A zase, když se podíváme na stat, je to jenom první třída, jo, což je docela zajímavý. Na to, když to vezmu na Hall of Fame, jaký je to výsledek, to si ještě ukážem, ale asi je to tím, že jsem zabil málo tanků, ale podle toho výsledku je vidět, že jsem si zastřílel pěkně, neskutečná střelba na mě, věřte tomu, jo, to jenom tak neříkám, já střílím čím dál tím hůř, si myslím. Byly tam narozeniny, takže nějaký frička, penízky, jo, takže výsledek úplně super. A jukněme se ještě tady na ten výsledek. Když se podíváme do Hall of Fame, tak jsem na 6. místě o pouhých 40 za Jamtazíkem, takže jemu gratuluju k udržení 5. fleku.
A pokud se vám video líbilo, tak dejte like a můžete si klidně vyzkoušet T25AT, je to tank, který aspoň na tom 7. týru, tak to za to stojí. Takže mějte se, ahoj.